Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom, a tímto vás všechny moc vítám u 13. dílu ze hry Borderlands The Pre-Sequel. A teprve teď jsem si všiml, že tady nahoře normálně vidět do toho baru. Wow, jsem to úplně nějak mega hexnul, ne, jsem tam úplně nějak zalítek trouba. No dobře, já jsem to teď dlouho nehrál, za což se vám všem moc omlouvám a mám tady spousta shit kódu. Nemám. Jsem přihlášen do shiftu. OK, dobře. What the fuck, ty jsi mě stalkovala celou dobu za tomu, že ty máš kapku creepy oči. No dobře. My vážení jdeme, mám zabít nějaký torky s modifikovaným laserem. Zřejmě jsem dostal nějakou modifikovanou zbraň, což je asi obdoba. What the fuck? Yes. Ježišmarja, já jsem to nechtěl hned použít. Dobře, tak co tam bylo? Úplně raketomet, co mi je k ničemu, já zatím můžu, no to zatím vemu. Což zřejmě bude obdoba toho questu z předchozího Borderland 2, kdy jsme testovali nějakou úplně experimentální zbraň na banditech. Samozřejmě jako vždy nejdříve jdeme vedlejší mise a pak jdeme po hlavní, aby jsme plnili úplně všechno, jelikož úplně všechno chceme plnit. OK, jdeme na to, dám si inventář, beru si tady mission weapon, ne do ruky, jelikož bych to zase pak nepochopil. Co já jsem mu tady poctivou místo tý ohnivý. OK, jak to vypadá? Má to bacha, má to náboje. Super. Co jste vždy od Borderlandu chtěli mít? Laserové zbraně. V tomto Borderlandu to máte. OK, jdeme na to, jdeme do exitu z této lokace. Jenom mi kapinku nevyhovuje ta atmosféra, no, co si budeme povídat. To skákání, hopsání není zrovna ono. Ježišmane, tady je nějaký ten dálkovej quest, teda dálkovej časovej, že jo? Jasný, my jsme to... Fuck, já to nechci, jdi do pytle. OK, máme laser buggy. Ne, tohle jsem nechtěl, chci ty rakety. Fagot. Já chci ty naváděcí rockety. Kde to je C-čko? Vehicle tip, tadyhle to tak, redeploy. Tak, super kruto přísný. Super, jinak tamhle pro nové diváky upozornu, že tamhle to je Pandora. A my jsme na měsíci, takže pokud jste měli rádi předchozí díly, tak tamhle to je to, kde běháte všude možně po té planetě a tamhle to, jak to bouchlo, tam je Vault. Tohle to pre-sequel, pro nové diváky opět to říkám, je v podstatě to, co se stalo dřív před Borderlandem 2. OK. Jdeme na to. Two arms. Tohle jsem chtěl. Fakt o tohle. Kde já vůbec teď jsem? Já jsem teď Triton Flats. Triton Flats. Tak to jdeme plnit teda tohle, ne? To je ta revoluce, to se mi tenkrát posledně vůbec nepovedlo. Ježišmarja, to jsou sami ty poustry. To nechci plně, to bylo hrozný. Já vím, že mi to vůbec nešlo. Tamhle mám někde questidlo. Nevím kde. Tadyhle někde. Mission available. Popray sync, jo, je taky taková věc, co by spíš budeme muset otestovat nejdřív, než budeme někam vážně s tím dál. Já, co myslíte, přeskočím to? Jo. Pana, to je, jsem se opět do toho dostal, ak sakro, já jsem tak dobrý. Jenom teď doufám, že nevylítnu někam úplně do psího kakání. Kde ono to je? Tady nahoře, jo. Hele, tady mám undiscovered věc, jo. Nemám kompletně odiscoverovanou mapu tady. To a tady boje s těma buginama. Tady získáte takovou tu typickou postapokalyptickou atmosféru, jako třeba z těch starých filmů z 80. let. To úplně hustý. Tohle se jim vážně povedlo dobře. Road Warrior. Super. Mám Achievement, část challenge. Proč to tady? Sakra, zdechni to, Verko.
Oh, to mi dává nějaké šlupky. Ježišmarjo, skoro naváděcí střela. Remember when I told you that? Honest question. I've already forgotten. I do a lot of moon dust. Head to that dull place I told you about to rustle one up. What the fuck? Proč jsem tady v životě nebyl ještě? Zajímavé. Někdy prozkoum, ale já jsem tady někde musel být v okolí. Jsem tady kdysi dělal právě tu misi, co byste bohužel oni přišli. Vzhledem k tomu, že mi odešel ten disk a nějak jsem sem šel do nějakých srajt. A to bylo možná asi... A oh, tam vidíte tu hyperionskou tento fakt hyperionskou základnu v dobách, kdy ještě Jack nebyl úplně zlý nebo spíš začínal teprve být správným padouchem. Ok, takže já mám pocit, že to, o co jste kdysi přišli, tak se tam právě asi nyní podíváme. Já si bohužel ty lokace nepamatuju, jelikož není to Pandora, no. Je to měsíc Pandory. Ježišmarja, já tady zase mám tento, jak se tomu nadává, ten vzduch. Kill Torx, sakru, co to je Torx, já to zapomněl, to nebe je úplně hustý. Jo, jinak tady jsme plnili vlastně ty mise, které jste nevěděli s nějakýma. Ježišmarja, jsem zapomněl, že tady se vlastně takhle dá teď lítat. Kill Torx with laser, ok, vy nejste Torkové, asi že ne. Ne, vy budete něco jiného. Super, já to zkusím se pokusím nějak rychle tento přeběhnout, aby jsme toho stihli co nejvíc. Kde vůbec to je? Tady a tady něco vlevo, tam jsem taky ještě nebyl. A tady je takový smetiště, jo. Tady to, tohle velký kulatý. Taková základna, tam je takový smetiště a tam jsme kdysi právě čistili odpady. To byla taková mise, o kterou jste bohužel přišli, ale tak... Who fucking cares? Oh, počkej, tam nevidím, úplně jsem to viděl. Ježišmarja, vy jste nějaký to fest, jako akční. Počkej, já na ně použiju tady svoje... Dostal jsem achievement 54, nějak jsem mi asi zbugnul about the land, jelikož mi neukazuje achievementy. A nurse Nina told me Emily is getting worse. I can't lose this job. Ok, musím držet, tamhle vidíte restrikci misi vlevo. Že musím držet, tohle úplně to je úplně hustá Total Recall zbraň, tady je to taková tyhle ta pistolka úplně jak stojí to Recall. Každopádně musím držet tady tu zbraň prostě, Mission Restriction, ale přitom je to úplně... Wow, ty jsi asi ptípek. Přitom je to úplně jedno, jelikož Anýberš prostě ještě nejsem v té aréně, kde to mám pozabíjet ty Torky. Já vůbec nejá nikdo to Torky, abych řekl pravdu. A tady je to smetiště, jak jsem o něm mluvil. A možná, že dokonce tu budeme zabíjet ty. Jste to oni? Jo. Tady to jsem tu prostě někdy nějak čistil odpad nebo co. A úplně jsem tu nasral tady ty. Šmejdy. Ok, ale nesmíte ho. Jo, musím, já je musím zmrznout a pak je musím rozsekat. Bohužel je to takový... Au, oh, fuck! Dostal jsem level up, to je úplně krutý. A, ale bohužel já možná tady ještě i z toho chcípnu. Jelikož oni jsou docela silný potvory. Co tady to je? Jaký class mode, já vůbec nevidím tady v tom odpadu. Dělej přebíj se šmejd, oh, co tady to je, když do toho vlezu? Oh, teď jsem zjistil teprve, že mě to rozsekává, sakra forte. Tu, chcípni. Hustý.
Takže musím prostě tady tím jenom rozčít. No a tady o tom to vlastně bylo. Tohle jsem tu v podstatě dělal kdysi v těch misích, u kterých jste přišli hodně dávno. Jenom je takový blbý, teď já vůbec absolutně... Ježišmarja! Takovýhle malý hajzlíci tady jsou. Ale jsou hrozně blbě vidět, připadají mi šíleně hrozně moc tento. Ne, nepraktický, ale blbě zpozorovatelný, a jenom mě kapinku zarazilo. Přímě jich tu dost málo. A nějak se jim prostě tento. Ne, že nechce chcípat, ale připadá mi, že jsem jich zabil víc. Ale asi je zabil můj explozivní štít. Já vůbec mám nějaký štít, co udělá nějaký defekt, ne? Nebo efekt spíš. Jo, jasný. Dealuje nějaký cryo damage. Což je úplně úžasný, když to zrovna nepotřebuju. He, bomba, tyhle. Ale mám toho polovinu, že předpokládám. A open. Stav challenge. Všechno to vemu, pak se někde na to kouknem. Jenom je problém, já si budu muset jít do té další lokace, jelikož... No more Torx. Ačkej, já si zajdu tadyhle k tomu a kouknu se, kde je ten další. Ježišmarja, to je nějak úplně tadyhle. Přes půlku toho. To by bylo snad skoro i efektivní, abych to tady nějak tento. Víš co, jakože... odešel, přišel z mapy. Tady už asi nic není, no to je dobrý. Tam nahoře někdo ještě je, ale asi se mnou bavit nebude chtít. Já jenom vůbec nevím, kudy se odsaď leze teď. To je docela průser. No jasný, tam už někdo do mě šije. Mám level, ale zatím mě nějak nezajímá. A tadyhle je cesta ven. Co je? Proč nechceš přeskočit k sakru? Můžeš mi říct jediný kloudný důvod, z jakého důvodu nechceš. Wow, tak tohle jsem fakt nepochopil. Kapinku mysnutý textury, nebo já nevím. Ale tady je nějaký fekálu. O, dobře, stačilo říct, mrzne mi z toho kokot. A tam nebudu muset do toho hnízda. Jenže kudy se tam leze. Ty vado, já se nejsi zase v tom žorientuju úplně. Sakra forte, kudy se tam mám dostat? Počkej, máme před celou atmosféru. No, neříkej mi, že tam nedoskočíš, kamaráde. No jasně, oxygen level máme nízký, to je sice hezký, ale... Hergo, on tam fakt nejschopný... To je šmejt. Já tady 100 let budu teď hledat tyho nějaký ty... nějaký cesty, tyjo, to vždycky miluju, tyjo. Obzvláště tady v této hře. Častokrát jsem se tady vůbec do ničeho netrefil. Jsou to dveře na otevření, já se potřebuji nadechnout už a to už bych se začal za chvíli dusit. Ale tadyhle někam půjde vlézt, tamhle to bude. Super. Já si mezi tím dám ten level. Nebo spíš skill point. Hele, máme badass token. Co si dáme? Recoil reduction, to je dobrý. Aspoň mi to nebude tolik kopat. A je dobrý, když v podstatě se máte, můžete po každý pohodlně trefit, tak je to velká výhoda. Co jsem si dával? Tohle to je úplně hustý. A zvedá to ještě damage, co udělá můj Wolf. Což je v podstatě ten můj akční skin, ty dva robůdci. A ještě mi to zvedá, tyho damage with Algan, ty pes. OK, to je úplně potřebuju. Tohle je přesně skill, co je potřeba na začátek. A jdeme do tamhle toho jámu lvového hnízda. Tak doplňte mi ten kyslík. Ty jen tak, ty jo. Hergot, vy jste ale odolný. Záby jsem se s váma... Hočkej, já hořím. To je úplně vychytávka jak dobytek. Můžou umít fire damage jak chtěj, ale... Ale prostě... Fyzika je fyzika, když to hoří, tak to bez duchu nehoří. Jo, že tady ty banditi, ty skavové jsou takový nepříjemný. Nemám k ním takový vztah, přece jenom pankácký. Tady to jsou takový moc high-tech. What the fuck, ježišmarja, ty jsi raider nějaký. Takový velký docela. Prostě
bandita, pravý bandita postapokalyptický má být správný pankáč a ne takovýhle vesmírný týpek. Ale to je spíš jenom o zvyku z původních Borderlandů. OK. Kolik vás tam vždycky je, vy tam vylezete tyjo, jak nějaký Italové. Stojí, ne, badas ne. Nechci s tebou bojovat, kamaráde. Co já mám za granáty? Au. Co dobrý. Aha, ale ne zas až tak moc. Pojď sem. Teda na to, že to je badasák, tak já jsem velký level. Ale Moonstone. OK, takže už jsem všechny posekal aspoň snad. Ježišmarja, ne jo. Dobrý, co to z něj vypadlo? Oh, nepotřebuju nic. Jdeme teda to, ale to já jsem si taky říkal, že mi tady ještě nějaký Moonstone vypadl. Tady vezmeme náboje a peníze. A jdeme dál. Tamhle na nás už vystartovává checkpoint. Tudíž to znamená, že v blízké budoucnosti budou nejspíše radikálně chcípat. OK, tady něco není už dál. Čas mi připadá, kdyby ty textury úplně dobře nefungovaly. Připadá mi, že tady bych jednoznačně mohl ještě dovnitř, ale už to mám zakázáno. Stejně jako jsme předtím se snažili tam dolů. Ale nepustilo mě to. Tak, potřebuju náboje nějaký. Dobrý je, že většinou to ty náboje veme. Co tady to? Oh, oxygen navíc, tak to je úplně super. Zrovna, že ho nepotřebuju. Jo. Proč mám takový pocit, že tady to bude takový nepříjemný, bude takový hnízdo pekel. Wow, dobře kamaráde, ukázal jsi mi, že máš koule. Větší než já tě vůbec nevidím. Tamhle je! Vedle všechno. Něco je vedle tady, úplně koukám teď na mapu, si připadám jak ty Space Marine, teda ne Space Marine, chápeš prostě, Alien versus Predator. Koukám jenom na červený ťupky na minimapy. Oh, tak to jsi ninja norm, what the fuck? Ježišmarja, co je tohle, je vošklivý tork. Pojďte do mě. Já jsem viděl vetřelce, já se vás nebojím. Dobře, až na tady ty. Ty jsou jako, tamhle hnízdíš, mate. No, nesejmu. Pytle, oni jsou takový hodně úskočný. Haha, jsem takový ty by tam bylo, byl si vytrolem. Ještě jednoho. No tak. Skvělý, odsaď, jdu odsaď. Ale s kým? Mám to tady projít, a to tady, když už jsem tady, vážení, tak já jsem mu tadyhle poctivou bambitku. Já mu si tadyhle své dva kamera... Ježišmarjo, to je Torque Queen nějaká nasraná, ale... nebo spíš zmražení, já nevím, co to teda dělá, ale chtěla nejspíš nějakou fázi mražení. Kapinku, ty zmrdy, tady ty všechny, jak to postřílíme ve stylu vetřelce, počkej. Všechno vám to tady rozrubu! Ripleyová, kde jsi? A tady se aspoň dobře dá nalevlit, tyjo. Hezký expy tady padají. OK, vyčištěno? No, mně už dochází ten. Mně už dochází docela... Jak se tomu nadává? Akční skill. A proč tam nemůžu skočit? Ty, jak to tady píská, to je psi... What the fuck, nějaký laser, ne? Počkej, mě zajímá, co to tady je za jámu lvovou. Jsem našel nějakou temnou věc. A když už jsem tady, jak si to chci prozkoumat? Abych to měl o to víc, co? Ale já našel nějakou tu. Nějakou dili na místnost. Higgins Gully. O,
Ono mě to nesnáší. O, dobře. Tady zřejmě k něčemu ještě dojde. Jestli ne teď, tak samozřejmě... Dobře, došlo mi všechno. Jestli ne teď, tak v blízké budoucnosti. Já zapomněl, že mám ještě tu. Tady to. O, zrovna ty jo. Ale to bych moc nepotřeboval. Freeze enemies, wow. To mi vypadlo? To ani nevím. A to počkej, to je tam již... Ne, není. Why not, ty jo. Počkej, vyzkoušíme si to. Jako frýzovací zbraň jsem si ještě upřímně nevyzkoušel, aby řekl pravdu. OK, ale na tady ty to teda nic moc účinný zas tak nebude. Ten mě sice hezky healuje, ale... Já nevím, co toto robí. Zabije mě to? Ne, jsou tady jenom nějaký ty. Ah! Já jsem lek! Tak vážení, tohle byl Megalol, on je to nějaký teleport úplně a já vůbec nevím, k čemu by jinému sloužil. Je to zajímavý, ale je to spíš nějaký jenom teleport a nahlásilo to atmosféra detekovaná. Ale nic tady víc není. Tudíž to slouží skutečně jenom k nějakému teleportování do nějakých speciálních lokací. Ale nic víc, k něčemu to asi není. Ale bylo to docela lol, já jsem lek, co to je, jak sakru. Tohle mi nemůžou dělat panáčci. Tohle mi nemůžou dělat. No nic, jdeme teda dál, jdeme to tam, dejle odkliknout zase. What the fuck, co to je? Další nějaká loot bedna. What the fuck? Co to sakruje za lokace? Já už chci odsaď, tady je to divno psycholokace úplně. What the fuck, už nikdy, what the fuck, tohle mi dělá příliš. Tohle bylo vážně hustý, tohle to mi udělalo what the, ještě ty mě straš, mejde. Každopádně, Mazec, nevím, jestli je to nějak spoiler na něco jiného. Každopádně bylo hustý si to takhle celý projít a úplně tyjo, tam jsme viděli nějakou tu planetku a toho banditu ve vesmíru úplně sklíčenýho, nebo co to bylo. To myslím, že je spoiler na nějakou tu, na nějaký film nebo něco. Každopádně mazec, já se poprý šíleně hrozně lek. Já vůbec nevím, o co ne, jak jsem tu byl vypsychovaný z té sezóny. No a aspoň jste viděli správný rofl. Takže vážení, kam je zajdem? Já bych si rád ten quest odezdal samozřejmě. Viděl jsem to svítit. Já to viděl svítit, takže jsem si řekl, že to na tu typu je ustřelit. Každopádně velmi mazec lokace. O, co to je? Swagman! Počkej, tak to ještě jaký zabijeme. každopádně po 100 letech jsem opět začal dohrávat teda ten Borderlands. Pre-sequel. A hned takováhle, tyjo, takovýhle překvápku. To je mazec. Ach jo, no co můžeme dělat, jo. Ale bylo ústý, že tam bylo vidět tamto atmosfér detected, nebo jak se to nazvalo. Tudíž, jestli to je spoiler na něco, že by tu mohla být třeba atmosféra, kdo ví. Zatím si můžeme jenom tak nerdovsky v tom bádat a představovat si, co by bylo, kdyby nebylo. Koukám, že mi jeden z mých kamarádů vlítnul úplně mimo mapu. No nic, pádíme odsaď, vážení. Já jenom přemýšlím, co nyní. Protože jelikož máme tady toho více. A myslím, že tu je ještě jeden quest. Concordia? Ne, tady to je jinde. Aha. Pak máme Grindr. OK, super.
To jsou myslím Grinter, ne, to byly Screamers film, ty křiklouni, jak tam normálně byly takový ty železný robůci. No nic, počkáme tady, vážení, do příštího dílu. A já vám děkuju moc za skouknutí, mějte se moc hezky, budeme pokračovat příště odsud a půjdeme do dalšího, ne, přímo na další quest Grinders. Tak jo, mějte se moc hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj!